Dobrý to bylo, pojď. Stable, kdyby to přišlo. Jedem dál!
Já to předpověděl. To se nedá minout. Servis.
objednace auta a made in Malaysia. Jdem, Kučerka! Dáme dvojku! Dobře ho držíš, nevadí, dobře ho držíš. Dobře, Tomiku, to je ono! Dobře, zjíš. To je zranění. Hezky makáš. Hezky. Tam si dávej bacha. Tam to je svíňárka. Hezka. Tak, tam jako... Po poznámé straně. Hranolky, ale přijde. Hranolky nemám, no. To si nemám. Kdybych věděl, že to budu jíst tady, tak je vemu, ale... Jako patřila tam, ale nesmíme zkazit. Dobrou chuť, ne? Dík. Klidně jí tam opři ráno, ale patřila tam, jel dojedem, Kučerka. Pojď. A jedem nahoru, Kučerka! Nechtěj to, nechtěj! Dobře, všichni tři! Tak je číslo. Kde to byč vedla? Někam tam jde! Jojo! Nevěděj kudy už! Bojej se vyhrát! Nechtěj to! Do kapsy ten stonek. Ty máš u mě roubek za ten stonek. Do kapsy a řekně to tam Já myslím, že myslíš na Nio, když jsem se právě zarazil, říkám, že... Já taky.
Krásná koule, Tome! Koule! Ty kozy, a dva balony, jsme na nich! Ono, jak tě vidí, že jde po tobě. Nevadí, nevadí, nevadí!